Příští zastávka Kohinor. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Jednu přestupní, prosím. Zastávka Kohinor. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Zastávka nádraží Krč. Zastávka na znamení. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Nádraží Krč. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Prosila bych jedno přestupní, Zdenko. Příští zastávka nemocnice Krč. Nemocnice Krč. Prosila bych jízdenku. Přestupní, prosím. Zastávka sídliště Krč. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace.
sídliště Krč. Prosila bych jízdenku. Souhlasí to tak? Myslím, že jste mi dal víc. Jednu přestupní, prosím. Zastávka Zahrádkářská kolonie. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Zahrádkářská kolonie. Příští zastávka Zahrádky. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Zahrádky. Příští zastávka IP Pavlova. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Pavlova. Zastávka Jana Masaryka. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Jana Masaryka. Zastávka Vypich. Pozor, v příští zastávce je povinné zastavení. Pane, ty to říte jako pládu. Co to s námi děláte? Nebo co?
vypich. Jednou přestupní. Normální přestupní lístek, prosím. Zastávka Prašný most. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Vy neuvěřitelný! Jste řidičák vyhrál nebo co? Prašný most. Zastávka Květnova. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Květnova. Slavia. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Slavia. Prosila bych jízdenku. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Marianka.
náměstí Míru. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Náměstí Míru. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Pozor, manipulační přejezd. Předlice vozovna.